Dobrý den, vítám vás v Monteru, našem showroomu na Starém Ránsku na Vysočině. Právě se nacházíme u šatní skříně Zürich. Veškeré šatní skříně, které máme v nabídce, lze sestavit na přání zákazníka. A to znamená, že si zvolíte vybrané korpusy, v jaké šířce, výšce a hloubce požadujete. Nabízí se několik variant. Varianty s šatní tyčí, poličkama nebo pouze šatní tyč. Co je důležité ale zmínit, že vždy minimálně aspoň jedna police je pevně. A to z toho důvodu, aby to dodalo opravdu pevnost celé té skříni. I záda vlastně té šatní skříně jsou napevno, takže se opravdu jedná hodně o robustní a těžkou skříň. Aby jsme se ale vrátili k těm korpusům, tak jsem vám ještě chtěla ukázat, co vůbec tady na výstavě máme. Tady třeba můžete vidět policový systém a dole hluboké šuplíky. Samozřejmě nabízí se i několik výšek nebo hloubek toho šuplíku. Ty šuplíky jsou vždycky ale trošku odsazené z toho důvodu, abych šuplík komfortně otevřela. Na druhé straně vlastně té skříně tady máme taky šuplíky a tady jsou právě vidět zrovna ty mělčí. A zase doplněno o šatní tyč a polici. Jak jsem již zmínila, zákazník si volí jakékoliv ty rozměry a tím pádem si může i zvolit materiál. Šatní skříně se vyrábí buď z laminace, anebo z dýhy. Tato šatní skříň u nás na prodejně je vyrobena zrovna z laminace. Zákazník si může kombinovat laminaci a dýhu, což znamená, mohu mít korpus z laminace, pohledové dveře a boky například z dýhy. Takže je to opravdu, jak bych chtěl to mít. Máme na výběr několik typů dýhy a i lamina. U dýhy mohu mít několik nitřků, bych řekla. Buď laťovku, anebo dřevotřísku. To si sám zákazník zvolí. Co se potom týče toho pohledu u té dýhy, tady máme teda laminaci, ale u dýhy je to tak, že buď si volím pohledově myšmaš, anebo vzor parket. Rozdíl je v tom, že myšmaš mám dýhu tak různě poskládanou a vzor parket jsou vlastně laicky řečeno parkety. Je to ale hodně podobné právě celomasivním postelím, které my máme v té nabídce. Jenom u té dýhy ty jednotlivé části jsou o něco širší a větší. Povrchová úprava ale dýhy potom lze zvolit úplně stejně jako u té celomasivní postele. Takže buď ji nalakovat nebo naolejovat, anebo zvolit kombinace oleje a laku. Veškeré šatní skříně jsou vybaveny rektifikačními nožky, což je důležité, protože tím doladíte popřípadě nerovnost podlahy ve vaší domácnosti. Co je taky důležité zmínit, jsou šuplíky, protože mají quattro pojezdy. Je to velmi komfortní, opravdu jenom takhle udělám a šuplík sám zajede. Co se týče středových dveří, ty jednoduše chytnu a otevřu pouze jednu stranu a automaticky už se mi ta druhá taky otvírá. To stejné platí i u zavírání, kdy já zavírám jednu stranu a druhá jede automaticky. Samozřejmě nesmíme zapomenout, že skříně mohou být dovybaveny světlem, což je velmi komfortní, když třeba zrovna mám šatní skříň v nějaké místnosti, kde není tolik světla, tak abych na všechno hezky, krásně viděla. Samozřejmě, když dveře zavřu, světlo se zhasne. Určitě se přijeďte k nám do showroomu na Starém Ránsku podívat a my vám veškeré šatní skříně rádi předvedeme. Budeme se na vás těšit.